tu dotaz například, jaký byl dnes trénink s Bayerem? No to mě teďka taky hodně lidí psalo, protože on to asi dal na sociální sítě a jak jsem trošku v těch sociálních sítích caveman, tak jak to nesleduju, tak mě lidi psali, že on dělá nějaký videa s bezdomovcema nebo něco takového. To jsem vůbec nevěděl, takže na to se musím podívat. To, že ten člověk je čistý blázen, to jsem pochopil už na prvním setkání, ale za mě v dobrým doba slova smyslu, protože říkal, že je vlastně vícemistr světa v kulturistice, což mě překvapilo, protože ty pumpičky jsou většinou hodně zakyslený, ale je vidět, že je zvyklý trénovat, protože v gymu se kousnul a makal. Měl celkem dobrý výkony na airbiku. Na airbiku udělal 88 kalorií, když jsem měl závod proti Attilu Vegovi, tak Attila Veg udělal 92 kalorií, jo? Takže když si tak vemem, že v podstatě pumpička ujela jenom o 4 kalorie míň než jeden z nejlepších, nebo momentálně nejlepší československý fighter, protože mě porazil, tak jsem možná řekl blbost, ne, momentálně nejlepší československý fighter díky svým výkonům je Jirka Nejs a Procházka, ale víte, jak to myslím, zápase století vyhrál Attila. Ale ten udělal 92 kalorií a ten frajer udělal 88, takže se kousnul a co se týče tréninku, to není špatný, ale říkám, já ho vůbec neznám, nevím, nesleduju videa s bezdomovcema a možná se za domácí úkol večer na nějaký videa s bezdomovcema podívám.